teologické nauky. A přece tu jsou nauky. Nikoli však nauky o Ježíšovi, nýbrž Ježíšovi nauky, jeho učení. Není tu ani zmínka o Kristově kříži, o jeho krvi, o odpuštění hříchů prostřednictvím víry v našeho Pána Spasitele, který je v nebi. Nic takového tam nenajdete, je to úžasná kniha. Tuto alternativní verzi Ježíšova poselství najdeme i v jiných textech. V řecké čtvrti Starého Jeruzaléma je další starověká kniha, která nebyla zařazena do Bible. Je to jeden z nejvíce odmítaných dokumentů raného křesťanství, je možná dokonce starší než Evangelia. Jsem přesvědčen, že to je klíč k porozumění Ježíšovu původnímu poselství. Omlouvám se, že knihovna není řádně upravena. Opravuje se. Knihovna řeckých patriarchů má jedinou údolnou kopii starověkého popisu Didaché, určeného speciálně pro nově obrácené křesťany. Příručka byla napsána v době, kdy ještě žili členové Ježíšovy rodiny. Pomáhá nám pochopit, jak raní křesťané mysleli. Děčo! Nikdy předtím nebyla filmována. Mama! Musí si do ruky výstup. Nemám co Jsou zde dvě cesty. Jedna cesta k životu a druhá ke smrti. Didaché neboli učení obsahuje kodex křesťanské morálky založený na původním učení Ježíše a další pokyny týkající se správného učení uctívání. Mamo. Mezi těmito dvěma cestami je velký rozdíl. Pro dnešní křesťany